Konec čekání na titul hlásali novinové titulky, když se do Sparty vrátil jeden z největších talentů, které do světa vyslala. Za 73 milionů korun nejdražší hráč ligy v historii. Měl a má být spasitelem, který vstupuje do stejné řeky nikoli v podruhé, ale už po třetí. Spartě se upsal na 4 roky. Jaká je jeho spokojenost s návratem? Proč to Spartě nejde a věří ještě v titul? Mým dnešním hostem v pořadu tak určitě je Václav Kadlec. Ahoj Ondro. Ahoj Václave. Samozřejmě, jako tomu bývá častokrát i tentokrát, uvádí téma dnešního pořadu Deník Sport. Více než 70 milionů korun, za kterého Sparta koupila z Dánska, z něj udělalo nejdražšího hráče ligové historie. Václav Kadlec ale první část sezony spíše hledal a mnozí nad ním znovu zlomili hůl. Podle Deníku Sport ale Kadlec při ideálním rozpoložení stále mezi tím nejlepším, co český fotbal může nabídnout. Hodnocení roku 2016 Deníku Sport, když bys to měl hodnotit ty sám za sebe a řekněme, že 10 je ideál, tak kde bys ten rok viděl? No, tak asi na 4 možná, no. Byly tam dvě zranění, vlastně víceméně dohromady nějakých 5 měsíců jsem nehrál, takže byl jsem možná víc zraněný než na hřišti, no. Sparta za tebe už jednou, když jsi byl mladý hráč, dala 10 milionů, teď 73, pořád se to skloňuje. Je to pro tebe téma, protože několikrát si odpovídal, že ne, ale pořád se mi tomu nechce úplně věřit, že to je tak jednoduché nesit tuhle tu cenovku na zádech. Abych se přiznal, v těch 16 to člověk moc neřešil. Tam jako jsem byl fakt malinký klučina, to bylo v pohodě, ale teď asi člověk, jak stárne, tak si možná některé věci víc bere a samozřejmě vím, že to je ohromná částka, takže když ty výkony teď třeba na podzim úplně pár zápasů by ideální, tak člověka to mrzí a ví, že by tu důvěru nějakým způsobem měl splatit. No. Češi jsou takový přející národ, připomíná se ti to hodně často v tom negativním slova smyslu? Někde, jasně, jak... Nejhorší to pro mě asi bylo, když jsme hráli s reprezentací doma proti Azerbajdžánu, myslím, 0-0, tak pak se to nějak sneslo. Samozřejmě nehrál jsem dobře, ale na Facebooku, na těch sociálních sítích mi psali lidi zprávy, ať to zabalím, jakože se na to úplně vykašlu na fotbal, že jsem hroznej a to, tak v tu chvíli to bylo asi nejhorší. No. Nebylo to kvůli tomu nešťastnému výroku, že si vlastně řekl, že jako já sám jsem spokojený, jako celkově nám to nevyšlo. To byl to zrovna ten zápas, ne? Kdy byl takovýhle výrok z tvý strany? To si nemyslím, já nevím, ne? Úplně nevím, protože po tom zápase jsem asi žádný rozhovor nedělal úplně. OK, nevadí, pojďme dál. Chci se ještě zeptat, když jsi říkal, že na štěstce v tuhle tu chvíli ta spokojenost, jak by vypadala ta desítka, kdyby byl ten ideál? Tak asi kdyby jsme měli minimálně stejně bodů jak Plzeň, že jo, v lize, tak Evropa dopadla dobře, takže to tam nikdo asi nikdo nečekal, že se to takhle hezky dotáhne. A kdybych určitě měl víc gólů než, já nevím, těch 4 nebo 5 za ten podzim, třeba 10 by bylo super. Když říkáš Evropa dopadla dobře, na mě, na člověka zvenku, to působí, že ta Sparta, která jsem byl zvyklý vídat, že to je vlastně ten válec, a že jim jde hlavně vždycky o ten titul a všechno ostatní je nástavba. Takže už to tak vlastně není, že teď, jak je ten dlouhý půst v lize mistrů, takže teď jsou fajn alespoň nějaké miliony z Evropské ligy a že vlastně ten titul není tak důležitý. No tak to určitě není, tak pro nás hráče ty miliony, jako to nejde k nám tolik, takže jako to my neřešíme pro nás, nebo aspoň teda pro mě, titul je prostě nejvíc, samozřejmě každý chce postupovat do dalších kol Evropy a všeho, ale titul je prostě nejvíc, hraje se to celý rok, že jo, 30 zápasů, takže každý víkend se hraje, takže titul je nejvíc a hlavně právě jak už to nějakou dobu trvá, nebo já jsem ve Spartě dohromady nějakých skoro 8 let a mám 2 tituly, no, takže to není moc. To je málo. To by člověk řekl, že bude tak 6 minimálně. Dřív to tak bývávalo, dřív měla Sparta 3 roky, pak někdo 1 a zase 3 roky, teď to bohužel tak není, no. Tak v čem to je vlastně ta velká změna, na kterou skuhrají hráči, kteří dřív byli ve Spartě a protože kádrem nevypadá, že by to tak nějak moc bylo? Je to těžký, jako kádr, když se podíváme na soupisku, tak máme, myslím si, že superové, jako na každém postu máme super hráče a samozřejmě teď je éra Plzně, nebo Plzeň musím říct, že posledních 5 let je výborná. Jako každý rok si říkáme, už půjde dolů třeba trošku a on hraje pořád dobře, drží se, takže je tady jakoby takovej soupeř, který se tý Spartě vyrovnal, no a do toho se občas ukázal se Liberec, teď vypadá Slávie dobře, no, jak to vždycky bývalo jednu sezónu, ale teď prostě Plzeň hraje každou sezónu dobře. Ještě jinak teda.
Spousta lidí se vlastně pořád diví, jak je možné, že 3-1 Inter a pak prostě 1-1 někde ve Zlíně, že jo, a podobné výsledky. Jak to vysvětlíš sám sobě, že vlastně družstva, které by neměly mít vůbec stejnou kvalitu, najednou jsou takový problém? Je to tak, jako, to si přesně pamatuju, hráli jsme 3-1 Inter doma a o víkendu jsme hráli 3-3 v Brně, který v tu dobu jako nebylo úplně v optimálním rozpoložení, ale já prostě na tu odpověď tolik neznám, protože každý hráč jde do zápasu, nebo myslím si, že neznám hráče, který by šel do zápasu s tím, že to půjde nějak jakoby odchodit, že to je Brno, že to prostě za prvý leží tam peníze, hraje za čest se klubu, hraje se za svůj čest, takže pak by se nám to vrátilo, takže určitě tam každý jde s tím, že prostě to Brno chce porazit, ale jsou tam nějaké asi okolnosti, samozřejmě ty týmy hrají úplně jinak, že jo, tak taky ten Inter taky proti nám úplně nebrání. Nehrál úplně tak, jak by měli hrát. My jsme bránili, my jsme hráli na breky, to v české lize to nemůžem, že jo, to by ani by se to nelíbilo lidem, kdyby jsme byli někde zalezli a hráli na breky. Takže ono a proti nám hrajou ty týmy, jak nám se podařil třeba zápas s Interem, tak Brnu se podařil zápas s náma, že jo, takže ono je to těžký, ale samozřejmě tým jako Sparta by v lize takovýhle výkyvy mít neměl. No. Je ještě šance na titul? Samozřejmě matematická ano, ale když to probíráte uvnitř v kabině, tak... Asi ne, jenom matematická. Jako teď je tam 4 body, mám dojem. Plzeň má zápas dobrou, ale hrajou na Bohemce, což je těžký zápas. Kdyby se stalo, tak třeba by mohli jenom bodovat a bylo by 5 bodů. Pak člověk s ním hraje doma a v zápasu je hodně. Ta liga je fakt vyrovnaná, nebo je hodně týmů, kde se může ztratit, takže... Ale musí tam být ten předpoklad, že my budeme vyhrávat a že nebudeme blbě ztrácet. No. Máte teď tým na to, abyste vlastně dokázali v té lize nejenom obstát, ale dotáhnout to a zároveň ještě hrát tu Evropskou ligu. Je to takový problém, protože zase bavíme se o nějakých anglických týdnech venku, na který ty jsi byl zvyklý v Německu a pak najednou tady nejde hrát 3 zápasy týdně, dělá se z toho problém, že jsou hráči unavení, tak kde to je? Já absolutně s tím nesouhlasím. Já naopak radši budu hrát 3 zápasy týdně, než mít celý týden na tréninky a mít dvoufázový tréninky a být celý den zavřený na stadionu. Takže naopak i pro to tělo to je lepší, protože tomu tělu 2-3 dny stačí jako a pak může podat ten optimální výkon. Takže pro mě osobně jsou zápasy super. A myslím si, že když se uzdravíme všichni, což už snad nějak jsme, většina, tak ten tým budeme mít jako dost silný a i dost hráčů, aby se to dalo i právě točit a všechno. Takže když budeme v plný síle, tak jsem jakoby i přesvědčený, že bychom mohli tu ztrátu jak stáhnout a potrápit Plzeň ještě. Byl by teď větší sen udělat ten titul nebo jít ještě dál v evropské lize, byť jste nedostali teda soupeře, o kterého jste zrovna stáli? Za mě osobně asi titul. Jako tak ta evropská liga, tam víme, že se dá hrát s Rostovem, dá se hrát skoro se všema. Jako sami jsme si to zkusili a každý kolo bude asi takový nadplán nebo takový příjemný bonus, ale ta liga je podle mě základ. No. Ještě se vrátím k těm bývalým hráčům, kteří se pořád trefují do současného družstva. Je to něco, co řešíte? Je to něco, co je hodně nepříjemné? Občas samozřejmě si v kabině něco proběhne, ale já mám výhodu, nebo mám asi výhodu, já absolutně nic nečtu. Já jsem si smazal všechny sociální sítě, tyhle ty věci, Twittery a to. Takže to jde mimo mě, všechny tyhle věci, takže občas, když tam kluky slyším něco, tak já k tomu ani nemám pořád něco říct, protože ty výroky jsem neslyšel, takže... Máš pak čistější hlavu? Nebo? Mám. A samozřejmě občas se ke mně něco donese, že babička, máma mi volá, jakoby, že si četli tamhle tohle, ale to už na to já nemám to co říct, protože o tom ani nevím pořádně. No. Tak je to tak teda, že to vlastně zatěžuje tím pádem, když ty... No určitě to člověku nepřidá, samozřejmě, když člověku dává každý zápas góla a jsou všude titulky, tak je to příjemný, ale už jsem si za tu dobu zvyk, že vím, že to je pomíjivý, že za 14 dní to může být úplně jinak. A zvlášť u mě to tak je, že já mám každý rok jiný. Je to takový trend, já ti teda přečtu jeden, abys měl taky. Teď čerstvý rozhovor Lukáše Zelenky, nevím, jestli jsi o tom slyšel. Lukáš Zelenka říká, kluci neznají spartianskou víru, musíš rát trávu, jezdit a pro Spartu umřít. Jsem zklamaný, na tohle nejsem zvyklý, vadí mi to. K výsledkům v lize. No, mě to taky vadí. Já nevím, tak jako samozřejmě má právo to říct, jako je Spartan asi teda. Určitě, takže je dobře, že mu to vadí. Jako každému Spartanovi by to mělo vadit, kde třeba jsme, že ty tituly nezískáváme, ale jakoby já myslím si, že každý jakoby, i za kluky v kabině můžu říct, že jsme tak nastavení, že tu trávu žrát chceme a že se snažíme, ale že to prostě nejde, druhá věc, ale že
jako svědomí, myslím si, že tam máme většina čistý, nebo myslím si 99% kluků. Není jako trošku něco zvláštního v té české povoze, že Lukáš Zelenka, který teda... Podle mě to je zbytečný, no. Je to zbytečný? Podle mě jo. Byl to nejlepší chodící fotbalista. Já jsem to chtěl říkat. A on řekne žrát trávu? Já mám jakoby právě i k panu Zelenkovi jakoby respekt, tak jakoby byl dobrý fotbalista, výborný fotbalista, hezky se na ně koukalo všechno. A asi bych to ne, já na svém místě bych takhle to neřešil, no. Asi nějaký, asi je to zajímavý, že když právě jsme se o tom bavili, když člověk řekne takovýhle výrok, tak se to hezky čte pro lidi, lidi to mají rádi, tak je to zajímavý, no. Zajímavý to je určitě, ale otázka je, proč vlastně tady není ta protistrana? Proč na druhou stranu není někdo, kdo by... Protože to nemá smysl. Nemá to smysl? Nemá to smysl. Jako kdyby byl Lukáš Zelenka na každém tréninku, na každém zápase a pak to hodnotil a řekl mu OK, jak asi už o tom má přehled, že jo, ale to o tom si nejsem úplně jistý. Na druhou stranu, my dva se domlouváme poměrně dlouho. Musím říct, že ty jsi vždycky chtěl přijít, že to nebyl problém. Naposledy, když jsi měl přijít, tak si místo sem jel se zraněnou nohou. Hmm. Ale není Sparta taková, jako takový uzavřený klub, do kterého se vlastně těžko vidí, protože opravdu o Tomáši Rosickém vlastně nevíme nic. Je to takové všechno, jednotlivý zranění, teď trenéři. Nezdá se ti, že i oproti venku, což ty si zažil, to je takový nějaký tajnůstářství, kdo to vlastně řídí, kdo s kým mluví, nemluví. Pro mě zase jako běžného fanouška mám pocit, že mám nedostatek informací a když, tak takový nedůvěrohodných a že to je vlastně takový vztah, jako kdybych na ně já, jako člověk, který se chce něco dozvědět, útočil. Tak já nevím úplně, jak přesně tu otázku myslíš. No tak jako já jsem ve Spartě zažil pana Chovance, tam byl, co si pamatuju, tak jakoby média Sparta úplně špatnej, jako nějakým způsobem, že to nebylo úplně ideální. Teď já si myslím, že se jakoby snažíme všichni komunikovat, snažíme se vyjít jako různě vstříc. A těžko říct, jako já myslím si, že tak samozřejmě Sparta je největší klub, takže je nejvíc na očích, každýho to zajímá, takže to chápu, že jsou asi nějaký jiný požadavky, ale ostatní týmy se tolik neřešejí, i když tam nějaký problém třeba je, tak se to neřeší, přejde se to. No. To se nebudou řešit nikdy, to je jasný, já to je Sparta. No. Já to vím, jako... Ale co chci říct, třeba téma Rosický. Je tady půl roku, vlastně jsme ho nikde neviděli, ani víceméně na trávníku, bohužel. A je to téma, o kterém se tak nějak nesmí v úvozovkách mluvit, nebo navenek to působí. Jak to vnímáte vy, hráči, protože furt co to mluví, až přijde Tomáš, nepřijde, bude opora, nebude? No tak hlavně bychom všichni chtěli, aby byl na hřišti, že jo, protože když jsem přišel, tak jsem pár tréninků jakoby s ním otrénoval, než se zranil. A je to super, jako je to bomba. A je to až takový zážitek, že je to super, je to jo. Super. Tak já jsem s ním trénoval dřív v reprezentaci nějaký tréninky, to je jasný, ale pak takhle, když jsem ho viděl úplně každý den, tak je to super. V čem je to tak jiný? Má už to fluidum kolem sebe? Vypadá to lehce, no. Že to všechno dělá strašně lehce. A je najednou jiná motivace na tom tréninku, nebo? Je. Já jsem to zažil teď, když odskočím trošku v Dánsku, tam přišel Rafael van der Vaart, který už to má asi třeba to nejlepší za sebou. Ale když jsme hráli 5-5 a někdo ho dostal do týmu, tak hned se mu hrál líp, hned mu chtěl naběhnout. Prostě to tak je, no. Nechce mu to kazit, protože to je Rafa, že ho hrál v Realu Madrid. Takže jako jo, tak podobný to bude s Tomášem, nebo je to s Tomášem. No. A věříš tomu, že se ještě vrátí, nebo? Věřím, protože teď třeba přes zimu mám tu čest každý den ho potkávat, teďko na letní chodím trénovat a Tomáš tam chodí taky. Což jako v klobouk dolů, že chodí individuálně takhle, jakoby snaží se připravit, snaží se dát dokupy. A vypadá to všechno dobře, takže já věřím, že jo, protože jakoby podstupuje podle mě to dost. Jakoby já nevím, jestli bych to, kdybych měl to za sebou, co má on, jestli bych to dokázal, a mu s klobouk dolů, že pořád každý ráno přijde v 9 a v 1 odchází jakoby po tréninku a maká. Hmm. To znamená, mluvíš třeba ty s ním o tom, chodí on do kabiny, probírá něco s klukama, nebo? Tomáš byl v kabině víceméně celý půl rok, jako to tam byl pořád, akorát prostě s náma nemohl bohužel na hřiště, no. Dělal jakoby svý cvičení vevnitř a proč by chodil ven, že jo, když nemohl. Rozumím. Spojuje vás trošku série zranění, nebo to tak nevnímáš, že jsou tam určitý paralely? No, tak Tomáš měl asi později, myslím si, že až někde v Arsenálu, kolik mohlo být 27, se to nějak to, takže mě to začalo, já měl dvě operace v 18, pak se mi stala hlava, teď jsem byl zase na kolenu, mezi tím jsem byl nějak nemocný, takže jako měl jsem kotník, když jsem měl docela dobrý mistrovství Evropy na 20, nebo to vypadalo, že to bude super,
všechno mohl jsem, měl jsem rozjednaný zajímavý klub, tak jsem si udělal kotník na 2 měsíce. Můžeme to říct, co to bylo za klub? Když je to... Byl to Ajax. Byl to asi Ajax? To možná můžeme říct. No. Tak to vypadalo to všechno fajn a bohužel se takhle stalo, takže... Ale já jsem to říkal, no, jako já to mám v 18, to byl jsem v obrovské Itálii, jsem se zranil, půl roku jsem nehrál, všichni říkali, že, jo, že konec. A jak jsem se z toho dostal nějakým způsobem, přestoupil jsem, pak zase, že se tam nehraju ve Frankfurtu, přišel jsem do Sparty, bylo to super ten půl rok. Takže já to mám takhle nahoru dolů pořád, no, takže věřím, že teď se to zase otočí, když všechno půjde, jak má. Mm. To znamená, je toho už moc, těch zranění? Jako... No asi bych se obešel, kdybych aspoň třeba rok, dva byl v pořádku. No. Sparta všeobecně, i ty si to vlastně na začátku říkal, konečně snad budeme zdraví. Těch zranění tam bylo strašně moc. A když bych to četl zase pro sebe, ty vyjádření toho týmu po odchodu pana Šťastného směřovali trošku k fyzické kondici a ke způsobu trénování. Změnilo se něco, nebo bylo to tím, nebo... To asi není úplně otázka pro mě, protože já přišel po přípravě. Já jsem šel rovnou do zápasu, takže já jakoby nevím, jak kluci úplně přípravě trénovali. Pana Šťastného jsem zažil pak jako 3 týdny možná a těch tréninků samozřejmě není tolik, protože jsme hráli jakoby hodně zápasů, takže my jsme měli čas moc na trénování a myslím si, že to bylo jakoby klasický tréninky v pohodě, jakože nebylo, že jsme trénovali málo nebo hodně, že to bylo jako v pohodě. Hodně se taky rozebírá, co dělají hráči vlastně mimo ten svůj pracovní čas v uvozovkách, jak moc trénují. Bořek Dočkal teď nedávno řekl, že mu přijde trošku divný, že všichni dávají důraz na nějakou silovou přípravu, ale že on když si přidával, takže to bylo vždycky s balónem, že se snažil prostě mít tu techniku, kopat a tak dál. Jakou cestou jdeš ty a co myslíš, že je správně? Asi něco mezi, tak Bořek, každý jsme jiný ty fotbalisty, že jo? Tak Bořek víme, že je úžasný fotbalista, že to má právě v noze, asi i tím, že dřív si chodil kopat, nebo chodí. Teď už nechodí. Chodí, určitě chodí. A takže jakoby, on hlavně má ten styl hry, právě tak potřebuje mít pořád balón. Já nejsem úplně tvořič nebo takhle, takže já potřebuji být silný, potřebuji být rychlej, takže pro mě ta fyzická připravenost asi důležitější než pro něj. No. To znamená, když by si teď třeba mohl říct, protože zase si by prouzdával z nějakého zranění, tak mimo to, co je vlastně povinné v uvozovkách na Spartě, co dělá Václav Karlec mimo to, co je povinné? Já jsem byl vždycky ten typ, že já nemám potřebu jakoby, to nějak někde ventilovat. Já jakoby, si to dělám pro sebe a nepotřebuji někde říkat, jakoby, tohle dělám navíc, já byl tam. Ale tak, když to řeknu takhle, tak máme, já nevím, od 8. prosince dovolenou. Tak já byl 6 dní pryč a od nějakého 16. vlastně každý den jedu. No. Takže ono, hlavně musím i, protože jsem měl to zranění, takže člověk musí se dát dokupy, aby na tu sezonu byl připravený. Protože jsem něco zameškal, takže když to řeknu, tak od nějakého toho 16. tak mám 3-4 hodiny denně. No. Já se na to ptám, protože jsem vlastně četl i na zahraničních webech, právě co se týče Tomáše Rosického, že mu vždycky, nebo respektive, že mu nikdy nevoněla taková ta špinavá práce, jak se říká třeba i v bojových sportech, rozcvičení pořádný, a já nevím, kalanetika, prostě posilování těch centimetrových svalů, že jo, 1000x jeden pohyb a tak dál. A že proto pak vlastně tím, jak on je relativně, že jo, ne úplně nejosvalenější borec a nejtěžší, tak tím, že se to násobí ty zranění. Máte třeba i vy vlastně v klubu, já nevím, možnost mít svého fyzioterapeuta, se kterým vlastně děláš to cvičení, nebo probíhá to tak vlastně na tak my tam máme úrovni? Pro mě osobně nejlepšího člověka, jakoby, kterýho jsem poznal zatím v kariéře, Tomáše Malýho, jakoby kondičního trenéra. A ten je k dispozici víceméně 24 hodin denně, kdykoliv mu člověk zavolá a potřebuju tohle, potřebuju tamto, šel bych na tohle, tak on cokoliv připraví a věnuje se fakt do detailů tomu, takže v tomhle na Spartě máme, jako myslím si, že i výhodu, že máme fakt člověka, který tomu rozumí a umí tu práci dělat dobře a i chce jí dělat. No. Hodně kluků se teď vrhlo i na bojové sporty. Vím, že ty jsi fanda. Nevím, jestli taky trénuješ nebo něco takového. Netrénuju, byl jsem párkrát někdy v minulosti, ale chtěl jsem chodit přes zimu, kdybych byl zdravý, tak bych místo nějakého normálně klasického tréninku fotbalového chodil asi jakoby doplněk tohle, ale jelikož jsem se zranil, takže musím spíš trénovat fotbal než tyhle ty věci. No. Okay. Když jsi se vrátil, tak 13 zápasů, 9 branek, teď 11 zápasů, 3 branky. Kde vidíš ten největší rozdíl? Proč to tak bylo? Byl jsem fyzicky připravený, když jsem se vrátil na to půlroční hostování. Sice jsem půl roku nehrál, prakticky jsem hrál snad 3 zápasy za ten půl rok ve Frankfurtu, ale měli jsme trenéra Tomáš Šáv, který
každý trénink jsme trénovali s GPS-kou, museli jsme naběhat určitý kilometry a tohle. Takže tam ani v tom tréninku prostě člověk si nevydech a vrátil jsem se. Myslím si, že jakoby fyzicky hodně dobře na tom. No a teď, když jsem přišel, tak jsem vlastně 3 měsíce předtím nebo dva měsíce byl zraněný a odehrál jsem vlastně jenom měsíc, kde jsem odehrál, jsme to počítali, nebo 2 měsíce a odehrál jsem nějakých 20 zápasů, což pro mě bylo, to jsem neodehrál za 2 roky, že jo, předtím. Takže asi to zranění bylo i z toho, že toho na mě bylo dost už, protože to tělo asi na to nebylo úplně zvyklý. Ve Spartě, jak jsem přišel, tak jsem právě taky odehrál za měsíc těch 11 zápasů, takže já měl za nějaký 3 měsíce a skoro 30 zápasů a už to asi to tělo nevydrželo. No. Měl jsi třeba náznaky? Často se říká u těch profiků, že poslouchají svoje tělo, nebo že by ho měli víc poslouchat, že mu rozumí, nerozumí? No, tak jako člověka pořád něco bolí, že jo? Jako nepamatuju si, kdybych šel do zápasu s tím, že bych šel, že mě nic nebolí, ale jsou to takové bolesti, že prostě tomu člověk jako nedává nějakou váhu. Samozřejmě občas nastoupí, že má něco oteklýho tohle, ale vždycky to má nějaký hranice, kdy samozřejmě by nás ani doktor nepustil a takhle, ale pořád něco bolí, no. Co mě zajímá je Dánsko. Vlastně je známá věc, že Matthew Benham si vybírá na základě různých matematických modelů ty hráče. Řekli ti někdy, jak spočítal ten model tebe, nebo proč to tak bylo, nebo když byly ty námluvy, zajímal ses o to? Asi jsem se moc nezajímal. My jsme prezidenta viděli, nebo já jsem ho viděl třeba jednou za těch 8 měsíců, protože on má ještě jeden klub, že jo, v Londýně. Takže tam tráví asi víc času, je to zajímavější, než být tam, kde jsem žil já. Ale měli jsme nějaký team building v Londýně a tam nás právě vzali do té velké budovy, kde se to všechno, je to všechno ty statistiky, tak nám to ukazovali, jak to funguje. Oni mají přehled doopravdy o každém hráči, co hraje třetí ligu v Turecku a takhle, prostě mají to dobře propracovaný. Nevím, jak přišli na mě úplně, když jsem předtím pořádně nehrál. Nepítil ses potom, jak z čeho si vypadl. Nicméně, když se zvrátil, tak si řekl, Sparta je daleko profesionálnější než Midtjylland, nebo říkám správně. No já to sám jako, jo. Ono totiž Dánové to štou jinak než Angličani, ono to jako než Češi. Okay, tak já říkám Midtjylland. Jo, ok. proč je profesionálnější, když ten klub vypadá zvenku, hodně se o tom píše, že naopak? Co se týče třeba regenerace nebo práce, když je hráč zraněný, takhle jsem to myslel. Co se týče klasických tréninků nebo náplně tréninků, tak to je všechno super. Musím říct, že tam jsou super ochotní lidi, strašně hodní lidi. Ale když jsem byl zraněný, tak tady jsou různý přístroje, jako jsou na lymfy, na botoky, takovýhle věci. A to jsem tam nepoznal. No. Mm-hmm. Tam byl klučina z Chorvatska, co si zlomil prst a řekl mu, tak buď týden doma a přijď za týden a uvidíme. Jako takhle to tam jako by bylo. No. Což mě překvapilo. Ale je to tam jakoby, takhle to tam je zavedený a je to v pohodě, funguje jim to, zranění nemají, jako je to v pořádku. Co znamená, nebyl ten návrat třeba uspěchaný z toho Dánska? Nebo ty už to bych asi, to bych asi neřekl, ale asi byl uspěchaný odchod z Frankfurtu. Proč? Měl jsem ještě vydržet asi chvíli, no. Ale v tu chvíli, když jsem to řešil, ten přestup, tak jsem si říkal, že ta situace asi není, že se asi jen tak nezmění a podlehl jsem tomu, no. Kdo je na vině tomu, že jsi podlehl? Ty? Asi já, tak samozřejmě tak vrátil jsem se, že jo, z toho hostování ze Sparty s nějakou představou, všichni mě tam, že mě sledovali, že to bylo super, že se mi to vydařilo. Víceméně i to Eurosce jsem odehrál málo, ale byl tam dobrý ohlasy, všechno. Přišel trenér, který se vrátil do Frankfurtu, který si mě přivedl před těma 2 rokama, takže jsem si říkal, super, to je všechno to bude. Všechno běželo dobře, příprava, odehrál jsem přáteláky, dal jsem nějaký góly, testy, všechno super. No a pak jsem dostal vlastně jeden zápas, 4. kolo, po nějakých 2 měsících, co jsem nehrál zápas, jako pořádně přáteláky, jako nějaký 2-3. A 60. mě vyndal a pak už jsem si nezahrál, no, tak jsem si říkal. Jako, snažil jsem ten typ, který by to zabalil, v tréninku jsem se snažil, ale nějak to asi nemělo smysl, jsem si říkal, ale když to vezmu zpětně. Po měsíci trenéra pak odvolali, to jsem odešel, mohl přijít novej, jako ještě jsem měl asi vydržet, smlouva byla na 1,5 roku, mohl jsem ještě 1,5 roku aspoň zkusit. No. Probíráš to třeba i s manažerem Paskou, se svým? Samozřejmě, tak jako já ho mám od 13 let, takže my probíráme jako víceméně skoro úplně všechno, takže
probíral a tam už byla fáze, kdy mi na to řekl svůj názor, ale že říkal, že chce, abych byl šťastný já, že když budu chtít odejít, tak mi v tom pomůže. To znamená, máš pocit, že on v tomhle funguje dobře? Já nemám jako za, kolik mi je, 24, za 11 let nějakou špatnou zkušenost s ním. Jako já jsem maximálně spokojený jako po lidský stránce i po profesní. Ptám se, protože zase jsem se někde dočetl, že ses třeba nenaučil úplně německy. Já jsem si na tohle zvyk, protože já jsem si asi zvyk, že jméno Kadlec je v novinách zajímavější než jiný jména. Takže když já jsem za půl roku neuměl německy, tak se to řeší, ale když to neumí nikdo jiný, kdo tam hraje, tak to nikoho nezajímá, že jo. Ani ty noviny to nenapíšou, protože to nebude zajímavý číst, takže jsem si na to zvyk. Takže i když já pak rozhovory dělal pro klubovou televizi pro všechno po roce třeba řeknu, tak to tady nikdo už nenapsal, že jo, že Kadlec už teda umí německy, je to super a tohle. Ale řešilo se, že neumím německy, no. První rok se řešilo jenom, že neumím německy, že nehrou kvůli tomu. Protože mi to absolutní blbost, proč by hráč řekl, nehrál. V začátku jsem neuměl vůbec a hrál jsem první půl rok, ne. Tak by to bylo asi divný. Ne? To znamená, v jazyky necítíš jako nějakou svoji... No ne, tak v Dánsku nebyl vůbec problém, angličtina jako to je nějakým způsobem v pohodě. A samozřejmě tak první rok v Německu jsem v tom plaval, ale pak člověk se naučí a řekne si všechno, co potřebuje. Nebyl tam žádný problém v tom. Vraťme se ještě teďkom teda ke Spartě. Ty jsi podepsal na 4 roky. Máš tam nějakou výstupní klauzuli? Není to pro tebe dlouho? Nebo chtěl jsi to takhle? Nebo? Upřímně nevím, jestli tam je výstupní klauzule. Ale jako tak ten transfer něco stál, takže by byla asi blbost, kdyby si to podepisoval na 2 roky. No. Ale blížíme se k konci rozhovoru. Tak jaký jsou ještě sny, třeba nejenom pro rok 2017, ale ty fotbalový pro Václava Kadlece? Protože před 2 lety nabídka Ajaxu, teď Sparta, která je samozřejmě tady na vrcholu, byť teda pomyslném v tuhle chvíli, ale... No tak je mi 24, že jo, pořád jsem to ještě nějak nezabalil, nebo bylo by to blbý, abych to dohrával tu kariéru ve 24, takže sny jsou, chtěl bych se ještě podívat ven, ale nechtěl bych se podívat do ligy, jako je turecká nebo ruská. Západ. Chtěl bych klidně zkusit Bundesligu znova. Dokázat si, nebo dokázat i lidem, že prostě na to člověk má Itálie, Španělsko, bylo by to fajn, ale to je všechno ze všem, člověk musí být zdravý a pak ono to nějak půjde, věřím v to, no. Tak 2 góly Interu, tak... Já jsi říkal, že si mě tam nechaj, no. Poslední otázka možná, kolikátá skončí Sparta a kolik ty dáš gólů na jaře? Já věřím, že skončíme první a kolik dám gólů, mu je pak úplně jedno. Opravdu, není to důležitý pro tebe. To je pak jedno. Dobře. Budu ti přát, aby ti to všechno vyšlo, aby ti to tam samozřejmě i padalo a hlavně, aby se ti vyhýbali zranění. Děkuju moc. Děkuju, Václav, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání. To byl Václav Kadlec z pořadu. Tak určitě.